Dnes testujeme disk Sword od firmy Westside. Podle výrobce se jedná o driver s rychlostí 12, glidem 5, turnem 0 a fadem 2. Testovaný disk je vyroben z tournament plastu, který je příjemný na omak a dobře se drží. Ani po týdnu intenzivního používání na něm nejsou vidět známky opotřebení. Například oproti VIP plastu je disk měkčí a podanější. Při Enhyzeru disk skvěle drží počáteční trajektorii letu a až na konci se mírně začíná rovnat. Při Heizerovém vypuštění má disk tendenci se srovnat a letět rovně. Naopak při rovném vypuštění disk zatáčí doprava. Toto svědčí o menší stabilitě oproti udávaným hodnotám. Při forehandu tento disk není příliš tolerantní. Každá menší chyba se promítne do výsledného hodu. Na rollery tento disk není příliš hodný. Díky své nestabilitě se velmi rychle přetáčí na záda. Westside Sword je skvělý disk pro získání snadné vzdálenosti. Velmi dobře ho využijete na hody typu Enhyzer nebo na rovné hody. Oproti udávaným hodnotám je trochu méně stabilní. V další recenzi se můžete těšit na další disk od firmy Westside, Sword.